minulém videu jsme se podívali na mládí a trabě s lykantropií Remuse Lupina. Jak mu ale vlkodlačí krev stížila rok v Bradavicích a následná léta během druhé kouzelnické války, jak to bylo mezi ním a Tongsovou a jak posmrtně ulehčil Lupin život všem ostatním vlkodlakům. Po nástupu na pozici učitele obrany proti černé magii probíhal školní rok v Bradavicích poměrně poklidně, ale to se mělo změnit. Jak víme, tak se Peter Pettigrew posledních 12 let schovával u Weasleyových ve své zvířecí formě a to, že je naživu, nepřipadalo v pořádku právě Remusovi. Ten se v odpoledne, kdy měl být hypogryf Klofan popraven, koukal do plánku a podle očekávání v něm viděl Harryho, Rona a Hermionu, kteří se vydali k Hagridovi. Zaskočila ho ale čtvrtá osoba, která s nimi šla, a to právě Petr, který měl být 12 let po smrti. Remus se tak vydal za Triem, ale zjistil, že zmizeli v chodbě ve vrbě mlátičce a tušil, kdo tam bude s nimi. Vypravil se proto až do chroptící chýše, kde se po dlouhých letech setkal se Siriusem, který všem objasnil, jak to doopravdy bylo s vraždou 12 mudlů. Sirius i Remus chtěli Petra za to, co udělal Potrovým, zabít, ale Harry si nepřál, aby se z nich stali vrazi, a také věřil, že by Petr mohl pomoci očistit Siriusovu pověst. Schyceným Pettigrewem se tak zdálo, že všechno je na nejlepší cestě, ale když uprostřed noci všichni vyšli z vrby mlátičky, tak si Lupin uvědomil, že si toho dne nevzal svůj vlkodlačí lektvar. Za svitu úplňku se Remus proměnil na vlkodlaka a Sirius byl nucen se také proměnit do své zvířecí podoby, aby ochránil ostatní. V tomto chaosu bohužel Peter Pettigrew utekl a podle věštby profesorky Trelawneyové z toho dne se také vrátil ke svému pánovi. Siriusovi se podařilo Lupina odehnat od ostatních a Remus tak strávil noc v zapovězeném lese ve vlkodlačí formě v plné síle. Ráno už byl Lupin v pořádku, ale to samé se nedalo říct o jeho pověsti. Snape, který se událostí předchozího večera částečně účastnil, totiž u snídaně ostatním prozradil, kým je doopravdy jejich učitel obrany proti černé magii. Remus se rozhodl rezignovat, protože správně očekával, že část rodičů nedokáže přežít, aby někdo takový učil jejich děti. Drtivá většina bradavických profesorů a studentů chtěla, aby na své pozici zůstal, ale i tak se Lupin rozhodl odejít. Nedal ani na Harryho přesvědčování, ale vrátil mu alespoň Pobertův plánek a neviditelný plášť, který zůstal v chroptící chýši. Protože už nejsem učitel, necítím žádné výčitky svědomí, když ti tohle vracím. Když se Lord Voldemort vrátil, Remus znovu vstoupil do Fénixova řádu. Byl členem stráže, která doprovázela Harryho ze Zobí ulice 4 do sídla štábu na Grimoldově náměstí 12. Zde také nějakou dobu přebýval, ale nikdy se nezdržel nadlouho, protože většinu času plnil úkoly Fénixova řádu. Remus po útoku na Gíny navštívil pana Weasleyho u svatého Munga a zde si také chvíli promluvil s mužem, který byl podobně jako on pokousán vlkodlakem. Na Vánoce také nezapomněl na Harryho a dal mu knihu s praktickými typy o obraně proti černé magii. Po svátcích pak doprovodil Harryho a ostatní k záchrannému autobusu, který dovezl do Bradavic, a s Harrym se znovu viděl v krbu, když Harry využil kabinet Dolores Umbridgeové, aby kontaktoval Siriuse. Znovu se pak setkali až při bitvě na odboru záhad, kde Remus porazil řadu smrtijedů, včetně jejich vůdce, Luciuse Malfoye. Byl také spolu s Harrym a Brumbálem jediný, kdo se dostal až na konec bitvy bez většího zranění. Tento úspěch si ale moc užít nemohl, protože během bitvy zemřel rukou Bellatrix Sirius Black. S Harrym se Remus rozloučil před prázdninami na nástupišti 9¾ a při té příležitosti spolu s Moodym, Tongsovou a Weasleyovými upozornil Dursleyovi na jejich dosavadní chování k Harrymu. O několik týdnů později pak začal Remus pracovat jako špion pro řád, žil mezi ostatními vlkodlaky a snažil se je přesvědčit, aby se přidali na Brumbálovu stranu. Mezi ostatními členy řádu se ale povídalo, že se dobrovolně přihlásil jen proto, aby se držel dál od Tongsové, protože v té době se do sebe oba zamilovali a on nechtěl riskovat, aby jeho dítě trpělo lykantropií. Práce byla těžká, protože většina vlkodlaků věřila, že se budou mít líp pod Voldemortovou nadvládou, a moc nepomáhal ani strach ze šedohřbeta nebo Lupinův vzlet. Ten poukazoval na to, že žil mezi lidmi. K ostatním se totiž Remus pravidelně vracel a navštívil například Harryho během jeho 16. narozenin nebo strávil Vánoce v Doupěti. Tam Harryho utvrdil v tom, že když se tím Brumbál jist, tak musí být Severus Snape na jejich straně. Svého bývalého spolužáka určitě neměl v lásce, ale věřil, že jeho vztah k němu by nemělo ovlivňovat to, co si o něm myslí, a jako plusové body bral i to, že ho neotrávil, když mu vařil vlkodlačí lektvar. Brumbál Snapeovi věří a proto mu věřím i já. Brumbál se může mýlit, sám to říká. Jsi zaslepený nenávistí, ale ano, jsi. Remus si nemohl na konci roku nechat ujít bitvu na astronomické věži, při které zemřel Albus Brumbál.
Tato tragická událost ale vedla k tomu, že Remus konečně přijal lásku Tonksové a spolu se pak objevili i na Brumbálově pohřbu. Krátce po něm se Remus s Tonksovou vzali na severu Skotska a jedinými přihlížejícími byli dva svědci z místní hospody. Oba novomanžele mrzelo, že se svatby nemohl účastnit i Harry, ale ten musel být u Dursleyových a diskrétnost jejich sňatku byla nevyhnutelná kvůli předsudkům veřejnosti proti vlkodlakům. Krátce po svatbě se také Remus dozvěděl, že Tonksová je těhotná. Mimochodem, musím vám něco říct. Remus a já... fajn, na povídání budeme mít čas někdy jindy. Remus i s Tonksovou se pak účastnili přesunu Harryho od Dursleyových do Doupěte. Lupin byl ochráncem George Weasleyho, který se díky mnoholičnému lektvaru spolu s ostatními stal identickou kopií Harryho. Všech sedm chlapců s jizvou na čele se tak vydalo na cestu, ale přepadla je početná skupina smrtjedů. George při bitvě bohužel přišel o ucho, kterému omylem kletbou usekl Severus Snape, ale Remusovi se podařilo ho dostat do bezpečí včas a tak George přežil, i když se podle svých slov s jedním uchem cítil jako nočník. Lupin s Tonksovou se později zúčastnili svatby Billa Weasleyho a Fleur Delacourové a oba stejně statečně bránili Doupě, když bylo napadeno smrtjedy po Voldemortově převzetí moci na ministerstvu. Jestli oba utekli nebo byli vyslýcháni, nevíme, ale potyčku se smrtjedy se jim podařilo přežít. Válka spolu s těhotenstvím Tonksové Lupinově duševnímu zdraví moc nepomáhala. Na Grimmaldově náměstí 12 navštívil Harryho, Rona a Hermionu a nabídnul jim svou pomoc s hledáním vitálů. Harryho ale razantně odmítl, protože nechtěl, aby nechal Tonksovou samotnou a po menší hádce Remus opustil. Znovu o něm trio slyšel až ve vysílání Potrovy hodinky, ve kterém vystupoval Lupin pod přezdívkou Romulus. Remus nevěděl, jestli ho Harry poslouchá, ale ubezpečil ho, že i nadále jsou dobrými přáteli a dal mu za pravdu, že se měl vrátit k Tonksové tak, jak říkal v bývalém hlavním štábu. K ní se pak vrátil včas, aby stihl narození svého syna, kterého se rozhodl pojmenovat po jeho dědovi, kterého nedávno zabili Labkové, tedy Remus Lupin. Remus také poprosil Harryho, jestli by se nestal kmotrem jeho syna a Harry souhlasil. Stejně jako v předchozích letech Lupinova života, ale šťastné chvíle netrvaly věčně, protože 1. května 1998 dostal zprávu od Neville Longbottoma, že se v Bradavicích schyluje k bitvě s Voldemortem. Máte problém s bezpečností, řediteli. Remus nemohl jen tak sedět na gauči a vydal se do Bradavic, kde vedl jednu skupinu bojovníků proti smrtijedům. Tonksová měla původně zůstat doma, ale nakonec nevydržela jen sedět a čekat, jestli se jí manžel vůbec vrátí. Nechala tak malého Teddyho u své matky a vydala se bojovat po boku svého manžela, Kingsleyho pastorka a Artura Weasleyho. Když dorazila, tak se dozvěděla, že Remus se naposledy viděli bojovat s Antonínem Dolohovem a tak se hned vydala za ním. Lupina ale Dolohov porazil a zabil a jestli se před svou smrtí setkal Remus se svou ženou, bohužel nevíme. Tonksová pak zemřela ve stejné vlně soubojů a byla zabita svou tetou Bellatrix. Smrt obou pak byla pomstěna členy řádu, ale to už malému tedy mu jeho rodiče nevrátilo. Když se Harry vydával do zapovězeného lesa, tak viděl těla dvou kouzelníků mezi ostatními ve velké síni. S Remusem se ještě ale setkal, a to když objevil uvnitř zlatonky kámen vzkříšení. Spolu s Harryho rodiči a Siriusem se totiž objevil i Lupin a poprosil Harryho, aby se postaral o jeho syna. Bylo mu líto, že bude vyrůstat bez rodičů, ale aspoň se tak bude podle něj dít v lepším světě. Jednou mu lidé řeknou, za co jeho rodiče zemřeli. Jednou to pochopí. Alespoň posmrtně se Remus dočkal Merlinova řádu a to hned první třídy. Bylo to poprvé, co ocenění dostal vlkodlak a to také pomohlo ke změně názoru veřejnosti na tyto tvory. Líbil se vám život Remuse Lupina? Pokud ano, tak nezapomeňte dát odběr a napište do komentáře, na kterého z pobertů se máme zaměřit příště. Pokud vás zajímá, jaké všechny předměty kromě obrany proti černé magii byly vyučovány v Bradavicích, tak klikněte na video, které právě teď vidíte na obrazovce.